Přivítal jménem STA Velké Meziříčí na slavnostním žehnání dopravního vozidla, zvláště pak milé hosty. Inženýra architekta Alexandru Sekaminara se statutí města. Inženýra Josefa Švece, vedoucího správního odboru. Dobrý den. Inženýra Bílu Jana, zástupce firmy Entelfor. Dobrý den. Magistra Jiřího Kaně, děkana Římskokatolické farnosti ve Velké Meziříčí. Luboše Zemana, starosty od okresního sdružení na Sisičtě Moravě a Slezska Větěláře nad Sázavou. Bakaláře na poručíka Jiřího Doležala, velitele stanice Velké Meziříčí hasičského záchranného sboru kraje Vysočina. Stanislava Kratochvíla, starostu STH Velké Meziříčí. A Jaroslava Šiškalu, velitele výjezdové jednotky. Děkuji za slovo, vážené dámy, vážení pánové. Scházíme se tu dnes při svěcení nového dopravního automobilu sboru dobrovolných hasičů Velké Meziříčí. Já si na hasičích nejvíc vážím toho, že jsou ti první, kteří poskytují pomocnou ruku v nejkritičtějších situacích, a nejenom v těch úplně závažných, ale skutečně i v těch, kdy se prvou počátku snaží zabránit něčemu, co se může vyvinout něco skutečně vážného s velkým negativním dopadem na zdraví i majetek občanů. Ostatně přes právě proběhlé Vánoce jsme toho byli svědkem, kdy všichni si přejeme, aby to byly svátky klidu, ale myslím si, že můžu říct, že jak pro naše hasiče, tak pro všechny členy orgánů krizového řízení to svátky klidu příliš zrovna nebyly, ať už z hlediska sněhové nadílky, která způsobila značné komplikace nejenom na silnicích, tak potom při tom tání a zvyšování hladiny řek. Velmi vám děkuji za to, co děláte, a můžu říct za město Velké Meziříčí, že jsem rád, že se vás daří z naší strany vám poskytovat kvalitní vybavení. Doufám, že tomu tak bude i nadále. Budeme se o to snažit a zasazovat. V tuto chvíli je tento vůz stejně s vozem, který obdržela místní část od Olštína nad Oslavou, respektive tamní sbor dobrovolných hasičů, ty poslední, které nám chyběly k tomu, aby všechny sbory dobrovolných hasičů v rámci Velkého Meziříčí místních částí skutečně už teď byly aspoň v tomto ohledu kvalitně vybaveni. Já jsem za to velmi rád a moc vám přeji, aby při vaší činnosti bylo toto vozidlo pro vás pomocníkem a vždy vás ve zdraví dopravilo zpátky na základnu. Dobrý den, děkuji za pozvání. Předem bych chtěl poděkovat panu Šišpelovi a všem dobrovolným hasičům z Velkého Meziříčí, kteří byli u zrodu tohoto úžasného dopravního automobilu, který je postavený na podvozku MAN TGE. Patří jim dík za konstruktivní přístup při řešení požární přestavby, dík za jejich nápady, návrhy a připomínky. Kombinace vašeho přístupu a naší práce dala vzniknout vozidlu, které bude sloužit nejenom určitě pro potřeby požární ochrany. Jsem přesvědčen, že bude sloužit ku prospěchu všech místních obyvatel a bude rozvíjet také kulturu ve Velké Meziříčí a okolí. Přeji tedy hodně šťastných kilometrů, hodně úspěšných zásahů a hlavně 100% šťastných návratů od nich. Děkuji. Dámy a pánové, bratři hasiči, dovolte mi také mě, abych jménem Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska okresu Žďár nad Sázavou poblahopřál místnímu sboru dobrovolných hasičů k tomuto novému vozidlu. Poděkování samozřejmě patří i městu Velké Meziříčí za to, že umožnilo nakoupením a financovalo toto vozidlo, které je zcela určitě posílením bezpečnosti tohoto města, posílení bezpečnosti občanů tohoto města. Přál bych hasičům, aby se vždy při výjezdech vrátili na základnu ve zdraví a ať si nového vozidla užijí. Děkuji. Já děkuji za pozvání na dnešní slavnostní akci jakoby vyslance HZS a jenom krátce taky se přidám poděkování za to, že se daří rozšiřovat řady požární techniky. Jo, jak vidíte, ta činnost zásahová se neustále rozvíjí a tohleto auto bude využíváno docela hojně. Ještě
ještě nebyla dnešní akce a už jsme na Štědrý den dopoledne je tady v akci nedaleko od Stůřeky balínky využívali, víc vám řeknou hoši ze zásahovky, jo. Takže to využití bude jistě hojný a opravdu závěrem přeju mnoho šťastných kilometrů a hlavně ve zdraví se vrátit zpátky. To vám z celého srdce přeju a děkuji. To vozidla je firma MB4 se sídlem v Kuřimi. Převzetí tohoto vozidla proběhlo ve čtvrtek 16.11.23, to znamená, že se dostalo od výrobce sem k nám. Vozidlo je postavené na podvazku MAN, to nakonec vidíte z toho, s požární vestavbou od firmy MB4. Vozidlo je vybaveno červeno-modrým výstražným zařízením značky Holomy. Vozidlo velkého meziříčí má výstražný polep od stínu RAL 3024, který zlepšuje viditelnost vozidla a je to v podstatě ne úplně červená, ale taková reflexní barva, vidíte za mnou, i ta Tatra už je v tomhle provedení udělaná. Pořízením vozidla se podpořilo obnovit vozový park ve Velkém Meziříčí a vozidlo nahradí skoro 20 let starý dopravní automobil značky Renault, který jsme měli do dnešního dne a máme ještě zatím a bude se dávat pro jiné účely. Vozidla tahle jsou financované státem, krajem Vysočina a městem Velké Meziříčí, kde stát přispívá 450 tisíc na každé z vozidel, kraj Vysočina 300 a zbytek doplatilo město Velké Meziříčí. Tak, pěšený, ale jenom pro dnešní den je připraven tenhle ten velký symbolický klíč. Úžasná boží milost, jak to krásně zní, že zachránila lumpa, jako jsem byl já. Byl jsem kdysi ztracený, ale teď vím, jak dál. Byl jsem slepý, teď už vidím. Byla to boží milost, která mě přivedla k lidské pokoře. A rozptýlila mě obavy o můj život. Jak vzácná to byla milost, když jsem ji poprvé poznal. Mnoha nebezpečími, pastmi i nástrahami už jsem prošel. Tato milost mě bezpečně přenesla a milost mě dovede i domů. Dává jistotu, že mě ochrání a nenechá na pospas, dokud budu žít. Až tělo zchřadne a srdce dotluče a má pozemská pouť skončí, budu mít tam, na druhém břehu, život plný radosti a klidu. Země se brzy rozplyne jako sníh, slunko přestane svítit, ale ten, který mě zavolal k sobě, bude navždy můj Bůh. A i těm, kteří budou ohroženi, aby našli znova pevnou půdu pod nohami.